bude, takový to model jsme zde dnes ještě neviděli, je to maketa dopravního letounu M. MP-80. Pilotovat bude náš rakouský host, Franz Hecht. Pravděpodobně stav makety dopravní letounu. Model máme ve vzduchu, je to poháněný model dvěma turbínami, jsou v těch gondolách po stranách trupu, jsou to turbíny Wren s tahem 8 kg každá. Co se týká ovládací soupravy, tak je to japonské firmy Futaba, světového výrobce radiových souprav pro modely. Celková hmotnost modelu je 19 kg. Takže samozřejmě tento letoun bude mít úplně jiný letový projev, je to samé dopravní letoun, takže pilot s ním vlastně bude realisticky kroužit zde v prostoru modelářské dráhy. Pokud se na to podíváte v tomto pohledu proti tomu mraku, tak pokud samozřejmě nevíte, že je to model, nemáte měřítko, tak to vypadá jako skutečný letoun. Takhle vlastně některé ty modely vypadají naprosto dokonale, že na dálku i podle toho zvukového projevu nepoznáte, zda je to model nebo letadlo. Krásný průlet nad letištní plochou. Samozřejmě tento model odpovídá s tím letovým projem skutečně. V předloze není zdaleka tak obratný, je to dopravní letoun, který vlastně má za úkol přepravit pasažéry z bodu A do bodu B, to znamená léta především na velké vzdálenosti a rovno s tím, že provádí manévry při startu a přistání na poměrně velikých koloměrech, to znamená nevyžaduje se žádná veliká obratnost, takže nevyžaduje se veliká toho. Takže co se týká dnešního letového programu, dopolední letové ukázky skončí zhruba za 10 minut, to znamená ve 12.30. Bude následovat polední pauza 12.30 až 14.00. V té době vlastně jednak nejprve provedeme skupinové foto, to znamená všechny modely zhromáždíme zde v té střední části dráhy, tak, aby se nám vešly na jednu fotografii a provedeme skupinové reklamní foto. Pak se modely rozmístí po zadní straně dráhy a bude tento prostor přístupněn divákům, aby si mohli modely prohlédnout zblízka. Prosím potom všechny diváky, aby se chovali kultivovaně, hlídali si své ratolestí a došlo jednak ke zranění a modelu. Samozřejmě mezi modely bude i pořadatelská služba, pokud se budete chtít na něco zeptat, dostanete odpovědi, co se týká modelu, a zároveň bude dozor nad tím, aby opravdu nedošlo nějaké nechtěné události. Po polední přestávce, to znamená v 13.00, začne odpolední letový program, který bude trvat asi do 18 hodin. Jako zahajovací číslo odpoledního letového programu bude ukázka z první světové války, to znamená, budou to historické letouny za hudebního doprovodu a s kompletní pyrotechnikou. Bude excelentní letová ukázka. Modely z první světové války, bude jich létat současně více a bude to vlastně taková imitace atomových vzdušných soubojů, útoků na pozemní cíle, opravdu takové letecké show, letecký váleční cirkus, jak se tomu za první republiky říkalo.
dnešního dráhu. Jak se dívám, vítr nám trošku fouká z boku, vlastně tady tak od silnice, to znamená piloti si samozřejmě s těmi modely nalétávají proti větru, proto tady v té pravé části zalétávají trošku až vlastně za hranici safety line, ale je to až za hranici vlastně letištní plochy nad polem, což tam je to možné, tak aby vlastně letoun letěl vždy ve směru na vítr. Ten vítr nám bohužel zesílil, podle typují, že má tak 5-6 metrů za sekundu, což samozřejmě pro některý ovladatelný model už může být trošku problém. Takže pilot si opravdu musí udělat dokonalý rozpočet na přistání, aby model dostal. Všimněte si, že i tento větší model při tom průletu tak jako se trošku zakýval a poskočil. To jsou právě ty turbulence v vzduchu, jednak způsobené větrem a jednak samozřejmě termikou, která se úplně těsně nad terénem a vlastně pak, jak mode letí, tak má prostě místy stoupavé proudy, místy klesavé a podle toho vlastně to s tím modelem takzvaně cvičí. Ano, pilot vysunul podvozek, takže bude následovat okruh a přistání. Přistání, bylo zvolil přistání do trávy, to je kvůli tomu, že tím výrazně zkrátil dojezd, ono přece jenom tento velký model by mohl tu asfaltovou dráhu přejet a pak by tam mohl vjet až do pole, to znamená pilot zvolil správně, přistál na dráhu, aby zbytečně potom brzdami nezatěžoval vlastně podvozek. Navíc, když přistává do té rávy, ten terén je trošku měkčí, víc absorbuje tu energii, tak ten model třeba i tak neodskočí jako na tom asfaltu.